světel. Dnes po druhé zasínají a dnes po druhé je odstartována velká cena Itálie roku 2020. Lewis Hamilton si chce ponechat první místo a Pierre Gasly tam po jeho levé straně kouká, jak by se dostal na první místo. Každopádně... Tak ano, Lewis Hamilton zajíždí do boxu ke svým mechanikům hned na konci prvního kola po restartu a to tak už má vítězství hodně blizoučko. Pierre Gasly a Alfa Tauri to dokážou. Gasly vítězí ve velké ceně formu. Oh my god! What did you do? What did you do?